mohl by si se pro diváky Rytíř TV vrátit ještě ke svému povedenému nájezdu ve Zlíně? No tak bylo to trošku i o štěstí, ale u toho prvního nájezdu jsem chtěl nejdřív vystřelit, ale viděl jsem si, že je trošku vyjetej, tak jsem zkusil kličku a u toho druhého mi úplně odjel do srany, no, takže tam nebylo co řešit. Jak myslíš, že budou cené dva body ze Zlína? Tak myslím si, že ze Zlína se moc body nevoze, i když je začátek sezóny, že jo. Ty týmy ještě nemají tolik zažitý ty systémy svoje a myslím si, že v sezóně se body ze Zlína moc vozit nebudou, takže si myslím, že to je cený. I když je škoda, že jsme neudělali tři. A s jakým výsledkem budou spokojení Rytíři v pátek proti Vítkovicím? No, tak určitě chceme vyhrát, jo. Půjdeme do toho všichni s tím, aby jsme vyhráli a uvidíme, co to nabídne. Tak jaké to je hrát v první léně? Tak je to dobrý pocit, no, co mám povídat. Platí, že jste první lajna, ale bránící lajna? No tak většinou nás nasazují na jejich, dá se říct, nejsilnější lajnu. Samozřejmě ty primární úkoly jsou jasný, aby jsme góla nedostali, ale šance z toho máme taky a samozřejmě i víc času na ledě. Zeptám se, v minulém zápase se stala taková nešťastná věc, vlastně Miloš Hořava se zranil. Jak to vnímá střídačka v tu chvíli, když se mu stala ta ošklivá věc? No, tak vypadalo to hrozivě, že jo, samozřejmě asi v každém z nás zatrnulo a nedá se říct, že bychom na to po zbytek zápasu nemysleli, no. A víš, jak to s ním vypadá? No, co jsem slyšel, tak už lepší se to každým dnem, no, tak snad se dá brzo do pořádku, protože to by pro nás samozřejmě byla výrazná ztráta. A jakou naordinoval trenér taktiku na Vítkovice? Ještě neordinoval žádnou, a asi vyhrát.